Pozveme vás na železnici 600. Podíváme se na spor odborníků na zabezpečovací zařízení s úředníky Ministerstva dopravy a pojedeme stříbrným šípem za Elinkou. Přátelé, možná si říkáte, kde to začínáme pozorovat, že je to strašné místo, ale já vám garantuji, že je to úžasné místo. My tady s Lucí trávíme desítky minut kolikrát i hodiny. Kde to jsme? Přesně tak, nacházíme se nad hlavním nádraží v Praze. Pojď se na to podívat, jak to tady vypadá pro ty, kteří toto místo neznají. Je to úžasný. Co ti to připomíná? Hele, připomíná mi to, jako kdybychom byli v modulové železnici, malé modulové železnici. Přesně tak a já vás pozvu, a tebe hlavně Lucie, na jedno místo do Moravského Vracova, kde mají malou železnici zmenšeninu 2x až 2,5krát. No na to se hrozně těším, tak se pojďme podívat. Prosíme cestující, kteří mají zájem o další jízdu, aby nastoupili a připravili se k odjezdu. Jsou to 3 roky, kdy jsme s magazínem Pozor vlak v němém úžasu obdivovali vskutku unikátní zahradní železnici ve Vracově, která nese název Železnice 600. Ona 600 je odkazem na zde použitý rozchod koleje. A proč jsme se sem vrátili? Protože od té doby Zdeněk již s rodinou a přáteli udělali kus práce, která stojí za další reportáž. Mezi hlavní novinky patří výstavba zabezpečovacího zařízení, nový motorový vůz řady 810 a výstavba návěstidla v areálu naší železnice. Všechny novinky si postupně prohlédneme, ale nejdříve nahlédneme do historie železnice 600. Ta se začala psát v roce 2007, kdy šlo pouze o 20metrovou trať, po níž jezdily lokomotivy s benzínovou elektrocentrálou. Dnes jde o elektrifikovanou asi půl kilometru dlouhou trať, která je téměř totožně vybavena zabezpečovacím zařízením jako trať skutečná. Máme tady 12 výhybek, 15 návěstidel světelných a 4 zabezpečené přejezdy. A proč nejde o originální venkovní prvky? Vše se totiž muselo přizpůsobit velikosti zahradní železnice, která je postavena v měřítku 1:2 až 2,5. A teď si projdeme už zmiňované novinky, které na železnici 600 za poslední 3 roky přibyly. Tady se nacházíme na dispečerském pracovišti, kde je celé to kolejiště zobrazené. Jsou tady vidět obsazené úseky, stavy všech prvků. A vlastně v případě potřeby zasáhnu do toho provozu. V případě, že není potřeba zasahovat do kolejiště, tak systém pracuje plně automaticky, je nakonfigurovaný tak, že smyčky jedou automaticky jako autoblok a v případě zadání požadavku strojvedoucího, jako například včil, tak systém vyčkává na uvolnění úseků, které jsou potřeba pro postavení potřebné vlakové cesty. Dodejme, že celé řízení provozu je vyrobeno se softwaru pro ovládání modulové železnice, který je napojen na moduly, které pak ovládají přestavníky, návěstidla, výstražníky a tak dále. Mezi nejnovější stroje na naší železnici patří motorový vůz řady 810, který je teda napájen z baterií, má 2 stanoviště, plně funkční, protože jezdí úvratí a nezávislou vzduchovou brzdu. Na rozdíl od ostatních 2 lokomotiv, přičemž modré ESO je návštěvníky nejobdivovanější, je vůz řady 810 vozidlem polozávislým na trakci. Jeho elektromotory jsou napájeny z akumulátorů, které se dobíjejí vždy při zastavení ve stanici s trakčním vedením. A jdeme na další novinku. Za námi vidíte návěstidlo vzor AŽD 70, které tady v tomto areálu imituje funkci skutečného návěstidla. Z pultu, který je umístěný tady u výpravní budovy, je možné stavět znaky, které to návěstidlo umí zobrazit. Toto návěstidlo a další prvky na železnici 600 ve Vracově jsou nejenom o zábavě pro děti a také dospělé, ale také o způsobu, jak přitáhnout děti a mladé lidi k železnici a k železničním profesím. A když vidíte tu řadu před vstupem do areálu a obrovské množství lidí uvnitř, daří se jim to na jedničku, což by bezesporu potvrdil také herec Josef Somr, vracovský rodák, někdejší výpravčí hubička v oscarovém filmu Ostře sledované vlaky, který železnici 600 namluvil hlášení do vlaků a do staničního rozhlasu. Stanice Vracov hlavní nádraží. Z první koleje odjede osobní vlak směr k Zámoří.
Přátelé, naše návštěva ve Vracově se nachýlila ke konci. Vůbec se nám z tohoto krásného místa nechce, ale co naplat, provozní den končí. Nicméně další budou následovat, a to až do konce září. Stačí sledovat webové stránky Železnice 600. Je tu rychlý přehled událostí na železnici. Ministr dopravy Dan Ťok pár hodin poté, co nová vláda premiéra Andreje Babiše dostala důvěru, oznámil, že vymění vedení Českých drah. Důvodem jsou spory kolem postupu při otevírání železničního trhu dalším podnikatelským subjektům. Nové vedení Českých drah stát vybere prostřednictvím obměněné dozorčí rady formou otevřeného výběrového řízení. Nečekejte zatím žádnou politiku. Je to záležitost toho, že České dráhy tady nemá být subjekt, který bude podléhat politickým vlivům, ale je to subjekt, který má primárně sloužit občanům a zkvalitnit jejich cestování po železnici. Vybudování a 5letý provoz integrovaného systému na železnici, který má cenu jednotné jízdenky rozdělit mezi jednotlivé dopravce, vyjde podle odhadů Ministerstva dopravy na zhruba 250 milionů korun. Uvedl to zpravodajský server iDnes.cz s tím, že je to mnohem více, než se původně předpokládalo. Experti tak řeší, zda půjde o efektivně vynaložené peníze. Rizikem vzájemného uznávání jízdenek mezi dopravci bude totiž jejich vyšší cena. Leo Express jako historicky první český soukromý železniční dopravce vypravil 20. července svůj první vlak spojující Prahu s polským Krakovem. Spoj, který je ideální pro eurovíkendy, bude z Prahy výjíždět v pátek a v neděli a z Krakova v sobotu a pondělí. Podrobnou reportáž o spojení Praha-Krakov uvidíte v příštím vydání Pozor vlak. Národní technické muzeum ve spolupráci s Českými drahami a železnicí Slovenské republiky vypravilo při příležitosti 100. výročí založení Československé republiky prezidentský vlak se 3 historickými vozidly. Ten nejstarší vůz je z roku 1909, původně vyrobený pro následníka trůnu habsburské monarchie Františka Ferdinanda d'Este. A druhým ikonickým vozidlem je salonní vůz prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka, který byl vyroben v podstatě až těsně před koncem jeho funkčního období k jeho 80. narozeninám v roce 1930 a tuhletu pomyslnou linku završuje východoněmecký vůz vyrobený v roce 68, objednaný za prezidenta Novotného, dodaný za prezidenta Svobody, používaný Svobodou, Husákem a v podstatě až do období posledního československého prezidenta pana Václava Havla. A ještě jednou historie. Příznivci železnice se rozloučili s původním pňovanským mostem na Tachovsku, kterému se také přezdívá Rámusák, a to vypravením historického parního vlaku. Nahradí ho nová konstrukce, její součástí bude i lávka pro pěší. Rekonstrukce přijde na 110 milionů korun. A teď si prozradíme výherce kilometrické banky Českých drah. ETCS. Tato 4 písmenka rozpoutala obrovský spor mezi odborníky na zabezpečení železnice a úředníky Ministerstva dopravy a padají tato slova. Vědecko-technická společnost samozřejmě je znepokojená. Pro strojvedoucího to samozřejmě znamená návrat někam do minulého století. Je to skutečně nešťastná a vyhrocená situace a jde jenom o komunikaci. Co se to děje? Pojďme od začátku. ETCS je jednotný vlakový zabezpečovač zaváděný v celé Evropě, který dohlíží na činnost strojvedoucího. Když selže lidský činitel, ETCS zasáhne do rychlosti a vlak umí v kritické situaci dokonce sám zastavit. Ano, skvělý systém, který bude podle implementačního plánu v České republice zaváděn řadu let. První ucelená trať plně pod kontrolou ETCS má být v provozu až v roce 2025. Do té doby se podle výkladu úředníků Ministerstva dopravy nesmí na rekonstruovaných tratích s plánovaným nasazením ETCS instalovat kolejové obvody, tudíž národní zabezpečovací systém, což bude znamenat... Strojvedoucí nemá žádný bezpečnostní systém na lokomotivě, bude docházet zejména na těchto tratích projíždění návěstidel v poloze zakazující jízdu a povede to zákonitě
k nehodovým událostem. S tím nesouhlasíme, my určitě dbáme na bezpečnost a to je jedno z hlavních kritérií a speciálně ETCS je z našeho úhlu pohledu nejbezpečnější, protože jako jediné zabezpečovací zařízení dokáže eliminovat lidskou chybu strojvedoucího a zastavit před návěstí stůj. Jak slyšíte, místopředseda AKRY, Asociace podniků českého železničního průmyslu a Ministerstvo dopravy říkají pravý opak. Dejme tedy prostor samotným strojvedoucím, jak hodnotí postup úředníků Ministerstva dopravy. Pro strojvedoucího to samozřejmě znamená návrat někam do minulého století. Plánovat něco, že zrušíme náš národní vlakový zabezpečovač a budeme přechodně po dobu, kterou dnes nikdo není schopen definovat, jezdit do 100 km v hodině bez jakéhokoliv zabezpečení, je pro nás jako pro strojvedoucí naprosto nepřijatelné. Z našeho úhlu pohledu se snažíme o to, aby naopak tratě byly bezpečnější a situaci řešíme. Strojvedoucí přijde v reálném čase o přenos kódu návěstního zabezpečovače na hnací vozidlo, kdy vlastně tento kód mu říká, co ho čeká na dalším návěstidle, může podle toho přizpůsobit jízdu, může na to reagovat nějakým způsobem. Také Česká vědecko-technická společnost v tiskové zprávě uvedla, že tak, jak je aktuálně nastavená implementace ETCS v České republice, citujeme, hazarduje se zde s lidskými životy za situace, kdy narůstá hustota vlakové dopravy. Tady je potřeba říct, že dneska Ministerstvo dopravy nemá odborně technický útvar, tak jak to bylo v období federálního ministerstva dopravy, kde jsem sloužil i já. Jsou to samozřejmě úředníci na Ministerstvu dopravy, kteří nemají tu odbornost, ani nemohou mít, protože ETCS je skutečně vysoce odborný part, vysoce odborná věc. Takže proto nabízíme společný tým, abychom společně tyhle problémy vyřešili. Co jiného můžeme dělat, než to takto udělat? Kdo je zodpovědný za ten stav teďka v souvislosti s tím ETCS, jmenovitě kdo to má na starosti a kdo to vyjednává? Tato otázka úplně není na místě, je to obecně zakotveno v evropských právních předpisech. Ty technické normy pro hlavní tratě síť TEN-T už platí od roku 2006, tedy 12 let, a ostatních tratích 2 roky, takže vyplývá to obecně z toho a my to jenom nějakým způsobem naplňujeme. Samozřejmě, že to není pravda. Pokud jako modernizují trať, kde bude evropský vlakový zabezpečovač, já nevím, za 5, za 7 let aktivován, tak proč bych tam nedal národní systém, neponechal, což ta nástavba je minimální finanční částka, kterou můžu financovat z národních prostředků. A pak to jenom pouze vypnu a mohu to přenést někam jinam. Zcela jednoduché. Odborníci si pokládají otázku, jak to, že některé země na západ od nás popisovaný způsob existence národního zabezpečovače a ETCS na jedné trati mají. Podle naší informací další státy žádný generální pardon vyjednaný nemají. A teď se podívejme na osud právě rekonstruovaných tratí, kde se ETCS vůbec neplánuje nasadit. Příklad trať Nymburk Mladá Boleslav, která je v rovinatém terénu a mohl by se klidně v tomto století využít na rychlost 160 km za hodinu, je už tam rychlost omezena jenom na 100, protože tam není ani ETCS, ani národní vlakový zabezpečovač a konstrukčně se ta trať postavila na rychlost 100. A i kdyby kdokoliv teď řekl, že se tam cosi doplní, už nikdy bez další rekonstrukcí, stavební rekonstrukcí tratě se rychlost nezvýší. Podle odborníků jsou ohroženy i některé regionální tratě. Důvod? Opět prý chybný výklad implementace ETCS ze strany úředníků Ministerstva dopravy. Jedny z nich, které by víceméně zaúsťovaly do těch hlavních tratí a přecházely by tam vozidla vybavená ETCS, tak tam, aby nedocházelo k problémům, tak by to mělo být zařízeno, ten systém ETCS. Tak jsme vymysleli systém, že technicky se dá v současné době oddělit ty cesty těch vlaků pod plným dohledem ETCS a těch regionálních vlaků, které na ty koridory nějakým způsobem zajíždí do těch stanic úslových. Ani toto ministerstvo není schopno akceptovat. To znamená, pokud tito úředníci budou nadále tímto způsobem vlastně blokovat cokoliv, tak dojde k tomu, že se desítky a desítky regionálních tratí zruší. Nestane se tento scénář? Určitě se nebráníme další diskuzi. V rámci těch regionálních tratí můžeme diskutovat o tom, jak to bude probíhat, jak jsem už řekl, SŽDC připravuje materiál, jakým způsobem dále postupovat. U regionálních tratí tedy Ministerstvo dopravy už hledá kompromis, což je dobrá zpráva. A zbytek sporu? Záměrně jsme argumentační válku nekomentovali, pouze jsme v této reportáži předložili jednotlivé názory a vy diváci si udělejte závěr sami. Nicméně bylo by nanejvýš vhodné, aby všem vychladli hlavy a našli se ta nejlepší řešení pro českou železnici. Ahoj, zdravím vás z dalšího dílu Couráku. Na tento díl jsem se těšila velice.
protože jsme zavítali do známé Kardašovy Řečice. Tak se pojďme podívat. Přišel podzim roku 1887 a s ním dokončení a otevření Českomoravské příční dráhy, jejíž součástí je také stanice Kardašova Řečice. Dnes jde o trať číslo 225 Havlíčkův Brod Veselí nad Lužnicí. To, že se dodnes dochovala budova v téměř původním stavu, za to vděčíme tomuto muži. Měli provádět se přestavby, ovšem já jsem kategoricky byl proti tomu a řekl jsem, dělejte rekonstrukci, opravujte nádraží, ale v tom stavu, kterým bylo postaveno. Tak proto se to zachovalo. Jinak se jednalo, že chtěli všechno odrazit a nahodit to. To jsem nedovolil, ani jsem nedovolil, aby se měnili okna. Museli být takový, kteří tady byli před 100 lety. Když říkali, kdo to bude dělat, říkám, to nevím, kdo to bude dělat, ale já to chci. Takže jsme na půli cesty a přicházíme k rybníku Kardaš, který právě dal jméno Kardašovy Řečnici. V případě Kardašovy Řečice se zvláštním způsobem takřka ideálně snoubí její poloha na kraji chráněné krajinné oblasti Třeboňsko a její krajinný ráz, který je z valné části rovinatý, to znamená, je to ideální pro cykloturistiku a turistiku vůbec. Co se týče kulturních památek, tak je tu kostel svatého Jana Křtitele, potom velice významný židovský hřbitov, který leží zhruba kilometr jižně od Kardašovy Řečice a v neposlední řadě pochopitelně nedaleký zámek Červená Lhota, který netřeba zvlášť představovat, je stálým cílem turistů a výletníků. Já myslím, že na Červené Lhotě je nejzajímavější její poloha, že je prostě na ostrůvku prostřed rybníka. To myslím, že je to, co asi nejvíc láká. Určitě stojí za to si zapůjčit tuhle loďku, protože tady to okolí je nádherný. A jestli chcete vidět, tak se to nemá opravdu dělat, tak se pojďte na mě podívat, protože mně to fakt nejde a korigovat to moc taky nejde. Přestože je to zámek malý, původně vlastně renesanční tvrz, tak tomu původně gotická tvrz, tak to má velice bohatě vybavené interiéry, takže návštěvníci tam chodí i se dívat do interiéru, které obývala knížecí rodina Schönburg-Hartenstein, do interiéru, kde se točily některé pohádky. Kouk, jakou má ofinu. Má delší než já. Takže my jsme v závěru, bylo to krásný, doufám, že i vy si to užijete, já potřebuju nějaký cukr na zpáteční cestu a co bude příště, nechte se překvapit. Tak tuto železniční akci jsme si nemohli nechat ujít. Je ráno sobota 30. června a přítomnost unikátního motorového vozu M260 001 z roku 1939, který má přezdívku Stříbrný šíp, na pražském hlavním nádraží dává tušit, že se bude dít něco výjimečného. Začíná totiž mimořádné putování pod názvem Stříbrným šípem za Elinkou. Tak tedy jedeme.
Jak jste jistě poznali, míříme si to z Prahy do Tábora a jízda stříbrným šípem je prostě příjemná. Snad jen, že naši předci mohli udělat v tomto železničním skvostu trochu více místa na nohy, ale to je tak jediná připomínka k motorovému vozu M260 001. No tak ta obsluha je celkem jakoby standardní, normální. Vlastně liší se jenom v obsluze brzdy, kde je původní brzdič. Jinak ta obsluha je velmi podobná moderním vozidlům, protože ačkoliv je stříbrný šíp vozidlo muzejní, tak je vybaveno nejmodernější technikou, která odpovídá vlastně vozidlům moderním a teda i obsluha je podobná. Mně se stříbrný šíp hrozně líbí a připadá mi strašně pohodlný. My už jsme s ním jednou letos jeli, tohle je naše druhá jízda. Byli jsme i v kabině u strojvedoucího, tak jsme si to prohlídli a už tam se mi strašně moc líbil, je úžasný. No je to úžasný, já bych takhle mohla jezdit každý den. A už jsme, přátelé, v Táboře, kde nás čeká mimořádné železniční setkání. Na návštěvu z Prahy zde čeká Elinka, elektrický motorový vůz M400 001 z roku 1903, kterému se také říká Křižík. Takže ještě trochu posunu a oba skvosty jsou pod palbou fotografů a kameramanů a srdce příznivců železnice plesejí radostí. A nastupovat tentokrát do Elinky a míříme do Bechyně. Tento stroj pochází z roku 1903, postavený byl Františkem Křižíkem. To naprosto spolehlivý stroj se 4 trakčními motory. Jezdí na 1500 V stejnosměrného napětí. Je to poslední dráha v České republice, která jezdí na toto napětí. Původně to bylo 2x700 V tady napájení. Řízení, jak vidíte, je naprosto jednoduchý. Je to jako byly původní tramvaje, kde teda kontroler byl nahoře. Tady zřejmě byl taky z vrchu. Toto je už rekonstrukce, jo? To už je rekonstrukce firmy Škoda. Tohoto řídícího kontroleru. Ovládání je prostřednictvím řetězu řídelem, který vede pod motorovým vozem do skříně, kde jsou zařazeny odporníky. Ve směru jízdy odbočka na bývalé vojenské letiště v Bechyni. Dnes je tam záchranná a letecká služba. Výjíždíme do Bechyně a píšeme za tuto akci 1 s hvězdičkou a ptáme se pořadatelů, co dalšího chystají pro naše neukojitelné železničářské duše. Máme v plánu v průběhu roku uspořádat oslavu 90 let mostu Bechyňská duha, který byl postaven k 10. výročí založení tratě a bude 19. srpna tohoto roku slavnostně připomenuto toto výročí 90 let od jeho postavení. Co se týče Elinky nebo chcete-li Křižíka, toho můžete pravidelně potkávat v rámci již 3. ročníku léta na Bechyňce. Ale jak je to se stříbrným šípem, který ať přijede kam přijede, poutá neskutečnou pozornost. Stříbrný šíp jezdí pravidelně na různé akce, byl nedávno v Litomyšli, teď jede dneska do Písku, byl před chvíličkou v Táboře a bude možné jej vidět třeba ještě v Českých Budějovicích na Národním dni železnice a na dalších akcích. Snad to
to souvisí se splněným klukovským snem, že většina strojvedoucích svému povolání obětuje i část svého soukromí. Jejich práce je velmi náročná. Teoretické znalosti jsou pro strojvedoucí stejně důležité jako šikovné ruce. Pracovní náročnosti také odpovídá složitá příprava. Náročný výcvik strojvedoucí. Než se člověk stane strojvedoucím, chvíli to trvá. Ve filmu z roku 1982 uvidíme, co všechno musel kandidát na strojvedoucího absolvovat. Pohybovat se budeme v depu Česká Třebová a na okolních tratích. Strojvedoucím československých státních drah se může stát každý plnoletý občan Československé socialistické republiky, který má pevné zdraví a je smyslově způsobilý k výkonu tohoto povolání. Podrobnou vstupní lékařskou prohlídku doplňuje důkladné psychologické vyšetření. Klíčovými částmi zdravotní prohlídky je vyšetření zraku. Kromě ostrosti zraku se zkoumá i barvocit, který musí být bezvadný. Na rozdíl od minulosti může mít dnes strojvedoucí brýle nebo kontaktní čočky. Na záběru také vidíme strojek pro vyšetření sluchu. Výcvik strojvedoucích pro elektrickou trakci probíhá 73 týdnů. První týden se uchazeč seznamuje s lokomotivním depem. 30týdenní praxe ve správkárně lokomotivního depa už je závažnější. Tady se kandidát při opravách a údržbě hnacích vozidel důvěrně seznamuje s jejich organismem. Drobné a střední opravy mu umožní, aby poznal většinu technických zařízení lokomotiv. Některá zařízení si musí doslova ohmatat. Musí se naučit opravovat ty závady, které později v provozu bude odstraňovat sám. Následují další 4 týdny praxe na pracovišti provozního ošetření hnacích vozidel správkárny. Jde o pravidelné prohlídky lokomotiv mezi výkony, a tedy o druh údržby, který je nejblíž povinnostem strojvedoucího. Uchazeč musí dobře poznat povinnosti pomocníka strojvedoucího. V provozu bude jeho nadřízeným. 2 týdny se proto zacvičuje pod dohledem zkušeného pomocníka. Všude tam, kde nejsou vozmistři, rozhoduje strojvedoucí o technickém stavu vozů svého vlaku. Aby mohl kvalifikovaně rozhodnout, musí závady znát. Aby je poznal, musí se s nimi seznámit. Proto další 2 týdny probíhá výcvik strojvedoucího ve stanici technických prohlídek vozů. Následuje teoretická příprava na dopravní odbornou zkoušku číslo 5. V tomto 2týdenním kurzu se musí uchazeč naučit plnit všechny povinnosti pomocníka strojvedoucího. Úspěšným složením zkoušky se také pomocníkem strojvedoucího stává. Od této chvíle jezdí náš kandidát jako samostatný pomocník strojvedoucího. Toto období výcviku je velmi důležité, proto také probíhá plných 20 týdnů. Jako plnoprávný člen lokomotivní čety se důvěrně seznamuje s hnacím vozidlem v provozu. Vykonává práci pomocníka podle pokynů zkušeného strojvedoucího. V některých lokomotivních depech pomocníci strojvedoucích nejsou a nejsou v nich ani podmínky pro tento typ výcviku kandidátů. V takovém případě o 20 týdnů prodloužíme praxi ve správkárně. Kandidáti na funkci strojvedoucího skládají na závěr výcviku několik důležitých zkoušek. Přípravný kurz ke zkouškám 8A a 8B je 4týdenní. Zkouška číslo 8A je zkouškou dopravní, při které uchazeč musí prokázat znalost dopravních a bezpečnostních předpisů. Zkouška číslo 8B ověřuje teoretické vědomosti uchazeče z konstrukce a funkce technických zařízení kolejových vozidel. Podle československé státní normy 343100 musí mít strojvedoucí elektrotechnickou způsobilost pracovníka poučeného. Pokud ji nemá, absolvuje 144hodinový kurz. Nejdůležitější zkouškou strojvedoucího je úřední zkouška způsobilosti z obsluhy a řízení hnacích vozidel. Teoretická příprava na tuto zkoušku pro elektrickou trakci trvá 9 týdnů. Proto na teoretickou přípravu navazuje příprava praktická. Každý uchazeč ještě 4 týdny jezdí jako druhý strojvedoucí. Pod dohledem zkušeného strojvedoucího si poprvé vyzkouší řízení hnacího vozidla v normálním provozu.
poprvé vlastníma rukama ovládá lokomotivu. Za jeho jízdu pochopitelně odpovídá strojvedoucí, na jeho zkušenostech velmi záleží. Základní výcvik končí úřední zkouškou způsobilosti z obsluhy a řízení hnacích vozidel. Kandidát musí prokázat teoretické znalosti z konstrukce lokomotiv i praktickou zručnost v obsluze a řízení. Co pak? Nejede to? Ale ano. Strojvedoucí musí přece umět odstraňovat závady. Ještě zkušební jízda a úřední zkouška způsobilosti z obsluhy a řízení hnacích vozidel končí. Kandidát, který obstál, dostane vysvědčení způsobilosti a stává se strojvedoucím elektrické trakce. Se zkouškou číslo 8A to znamená, že může řídit lokomotivu při posunu ve stanici. Výcvik skončil. Dál učí strojvedoucího provoz. Povolání strojvedoucího není lehké, ale zpravidla znamená splněný klukovský sen. Dnes upravuje podmínky zdravotní a odborné způsobilosti strojvedoucích vyhláška Ministerstva dopravy z roku 1995. Náročnost výcviku a práce strojvedoucího je stále vysoká. V příštích návratech nakousneme věčně živé téma železniční přejezdy. Některé zarážky prostě komentář nepotřebují. Takže jsme v závěru, máme tu opět soutěž a hrajeme o super ceny. Přesně tak, pro 3 z vás máme připraveny poukázky v hodnotě 1000 korun do PON Marketu, které najdete na každém větším železničním nádraží. A máme tu otázku? Jasně, ptáme se na to, jaký byl poslední vozový přírůstek v železnici 600 ve Vracově. Pokud víte odpověď, tak ji zasílejte na adresy, které jsou uvedené na obrazovce, a to do 15. srpna. No a my se loučíme a... Železnici zdar! Přesně tak, nacházíme se nad hlavním nádraží v Praze. Ostatně pojďte se podívat, jak to tady vypadá, vy, kteří to neznáte, co ti to připomíná? Hele, mě to připomíná, že jsme, pardon. Přátelé, možná si říkáte, kde to začínáme, pozor vlak, že je to strašné místo, ale je to úžasné místo. Ne. Takže jsme v závěru a já už jsem zapomněla. A máme tady soutěž. Takže jsme v závěru a máme tu soutěž a hrajeme o super ceny. Přesně tak, já vám je prozradím, pro 3 z vás máme připraveny poukázky v hodnotě 1000 korun do PON Marketu.